Vsadil jsem si na Karla, protože je favorit. Dobrý den, věřím Karlovi, dávám 100. Dobrý den, sázím Karla na Karla. Já sázím na Karla Masaryka. Dobrý den, já bych chtěla sadit na Karla. Celý své srdce. Sadila jsem na pana Schwarzenberga, protože stál dlouhá léta po boku Václava Havla a protože mu věřím a mám ho od vždycky ráda. Děkuju. Sázím na Karla, protože mu věřím a bude pokračovat v havlovské tradici. Sadil jsem si na Karla, protože si chci svého prezidenta vážit. Sadil jsem na Karla, jedinou možnou volbu. Sadila jsem na Karla a doufám, že to vyjde.